Jo. Já jdu vykilovat modrý, co vy na to? Vem ty goldy. Beru a zdrhám pryč. To je šmejt. O, dořítě. Ty šmejt. Jo. Já mám 4 a potřebuju 5 goldů. Jo. A dáme to zbourá. A. Postav to, PLS. Ne, on jde na mě. Pojď sem. Postav to. Už mám dva obchodníky. Skočil sám. Už mám dva obchodníky. Jo, jeden žlutý už zase skapal. Takový obchodníci. Pojď sem! Ne! Ty šmejde, modrej. Oni si postavili znovu tu, že jo? Postel. Asi. Já jdu na ně. Pojď! Já si koupím nejlepší meč. Koupím si tady nějaký věci. A jdu na ně. Pomoc! Mě zablijou. Mě zablijou. To jsou... Takový zbraní. Že už to dál s nima nejde. Teď nechceš náhodou 3 goldy? Jo. 2 goldy. 2. A stačí, dík. Dívej, ber. Tak mi dej. Dík. A ještě jeden. Teda 2. Už nemám. Já si koupím teda aspoň ten krompáč. Chceš taky koupit krompáč? Nechci. Nebo máš? Nemám, ale nechci koupit. Já potřebuju hodně bloků teďko asi. Bloku nebo bloku? Nech to! Já bych jim to nechával. Já jdu na A modrý on se jde teď. zabít znova. To je trochu. Takový 3 vesničany si sem spadnu. Já taky mám 3. Jseš pako. Tady. Cipni! Prostě chcípneš. Cipneš. Ty je schazuješ, jo? No, já je zabijím. Tak Peťa, Zase jednoho vesničana. To je fakt luxusní. já mám jako teď. 4, já mám 4 vesničany. Já potřebuju ještě tady Ne, na nás jde goldy. žlutej, na nás jde žlutej. Počkej, hoši, to si jako tady co myslíš pořád, nebo co? To si to jako tady myslíš. Já jdu na ty modrý, už mě serou nějakou. Tady serou ty žlutý. Serou. Lidsko, epické. Oni mají šíp. Luky mají ty šípé. Šípe! Šípáku! Hop. Jo, mají to. Prdeli, já jsem jim to vzal. To jsem jim vzal. Ten luk a pak jsem jim to hodil mimo mapu. Do ničitého. Já mám 5 obchodníků. Já jeden. A mám jeden gold, nechceš? Nechci, já mám nejlepší brnění. Co ty? Co to pořád tady chceš? Chceš Peťa nějaký věci? Chceš 3 iron? Já chci iron. Jo, pojď sem, dívej, já ti dám 3. 3, já chci 7. Mám jednu. Co s tím? 2. Já si jdu koupit strančku a jdu je vykilit. Ty žlutý. Já jsem postavil 2. Ty šmejde, spadl. Chuj, já jsem ale tady spadl. Kámo, já nejsem dost obrněný na ty žlutý. Mám 3, ty máš taky 3 goldy, irony. Jo, mám 3 irony. A dáš mi je? Jo, dám. Hej, já mám 6 villagerů, co s nima pořád. Tady naspavím všechny a pak půjdu. A dáš mi je teda? Jo, čekám tady na tebe. No. No tak
pojď a neberu. No ty vole, on to hodí. Jo, mám jenom 2, ale. Pozor! No, My fucking bitch. Život fucking bitch. Fucking bitch. Fucking. tak už mám jenom půl věcí. Nemám nic. Já nemám luk. Jo, mil, kde jste vy žlutí? Tady jste, jo. To jste tady neměli, hoši. To jste tady neměli. Pomoc, to je fakt blbý. Jo. Ne, mám někdy jenom, to je škoda. No tak volk jsem přišel, to je docela blbá ztráta. To je ztráta nad hlavu. Ty natáčíš, co ještě? Jo, schodil jsem ho! Mám jedno iron a zlato. Já jsem ho schodil, týpka. Víš to, jak nás tady snipril? Ten modrej. Jo, já jsem vyskočil, já jsem spad, a on spad taky, ale. Jo, to je dobrý, teď jsme jenom my, žlutý a zelený. Zelení, to ani nevím, že tady jsou. Jo, oni se tam upevňujou, tak jo. Já si jdu koupit meč. Dobře, Von! Dobře! Fakt borec. Máme fakt borce. Ten mu dal do Já jsem dal 6 mečů, kdo chce Sharp 1. Bacha, jednu na střed, já si jdu vybojovat nějaký věci. Já jdu zelený. No, pojď sem zluťásku. Ne, že tak. Jasně, kylni si mě. Neboj se, hošťánku. Tobě se tak rychle ty srdíčka neregenujou, víš, jak já rychle chodím. Kámo, už budu u zelených, jsou 3. Mám nejlepší meč a krom, takže. Běž zničit žlutý a ne zelený. Ale zelený jsou důležitý. Jo, já rychle půjdu na ty žlutý. Jo. Kolik oni jsou na středu, tak já si tady spavnu rychle obchodníka. Koupím krumpáč. Tady. Jsem prokopával. A já jdu na ně. A jsou tuhý. Jo, dívej se teďka do chatu, jo. No teď se koukej do chatu, ty. No, pohodu. Viděl jsi to? Oni měli goldy. Já jim jí schodím do bezedný díry. No, pijou. Ale jsem vám ničil postel, haha. Oni měli goldy normálně. Věřil bys to? Nešli ani do středu a měli goldy. A jednou jsem, tyvo, já mám 11 vesničan. Dobrý, ne? On má nejlepší luk, ten žlutej. Nejlepší. Jo, tenhle, zásí hodně. Kámo, tak tyhle bylo easy peasy zničit. Že oni to tady měli totálně zastavěný. Jo, dal jsem si ho! Cože oni už nemají postel. On je na střeše v prostředku. Tak já jdu po něm. No já jdu po něm. Šmejt. Chceš věci? Ne, je dole. Pojď na náš strom, tam se rozloučíme s divákama. Jo, kde? Na ten strom? Na Ne, strom. jdem na portál. Taky Na portál. Tak, Johane, ty vypadáš jak ježek. Ne, prosím tě, jak ježek. Jo, ale podívej se, kde to máš ty přesně ve obou dvou nohách. No tak už v jedné. Tady to tam nemám, no to tam nevidím. No tak,
se otoč. Takže díky, že jste se na nás dívali, dejte like, odběr, všechno co chcete vy, dejte sdílení, ukažte to vašim kámoškům, kamarádům a čus! A už se přestávám. Já mám 2 HPčka jenom. Co ten měl... 2 hápka a půl, ty brďo. Hej, ale dobře jsem se tam podal, co? Ty jsi zapadl a já ho dodělal. Ano. Ej, vyhazuju. Ale kde je ten more? A tady máš more, nech mu to. Jo, vzal si to. Pojdeme na střed, pojďme dolů. Pojď Peťane. Pojď tudy. King of Pop! Já mu naběhnu. Na more, já mu to dám. Ne, hej, tady je cheater, pomoc, help me. Jo, dobrý. Pozor! Killni ho! Ne, Peťane, killni ho! Díky! Jo, zabil jsem ho. A máš moje věci snad? Jo, I moje účinnosti beru. Ne, F3 je moje, Peťane. A já chci také. A ty jsi měl tolik levelů, jsi měl 30 levelů. Jsme Máme. Čando na 19. Tak přijď sem, já tady aspoň vyházím tady ty věci, co tady nepotřebuju. Bacha, že tam jde někdo dole. Dej mě věci rychle. No. Počkej. Hlavně rychle všechno. Jo, díky. A to je F3. No dobrý. Cheater! What? Dobrý, ne? What? What the fuck? Jako Díky fuck? Ošánku, ale vypadá to, že můj kámoš helper ti asi bude muset dát ban. Takže nemám tu co. Ať mu napiš, ať mu dá IP ban. Dobrý. No a jemu by asi stačilo jenom tak na 3 dny. 4 dny, aby se odnaučil. Hej, on čumí do země, asi mě tam killne. Jo. Čuměk se tam začne podávat. On by si dal náš celý tým. No, normálně. Cigána! Ale žlutý jdou na... Jo, dejte jim! Co proto? Mushroom je. Nahňa mushroom je. Nebo jak se jmenuje. To bude asi mushroom, ne? Ban, tam měl být ban. Kde jsou ty green, já jim jdu helpnout tam tím. Kde jsou ty green, škoda nejste vedle mě, aby se vám helpnul. Jak to tam vypadá. Ty... Jo, dejte jim! Jo! Yes! Yes! Dali. Ale tady jsou věci. GG. Mám věci nějaký. Jo, ale ten si sebral hlavní věci a zdrhnul. Moje F3 třeba si sebral. Máš nějaký krumpáč, aspoň iron? Není nějaký iron krumpáč. Tohle ti můžu dát. Ale mám tohle tvoje. Bacha, tamhle je jeden zelený. Tak to aspoň ven. Seš down. Jo. Cheater. Věci. Dáš si ho? Žlutej. Odduši tě. Ne, nedám. Pomoc. Ještě se sem. Žlutý. Jasně, oši. Nečítujte. Kámo, já mám 400 výstřel melonu. Chceš něco? Mám tohle. Tohle. Ne, já bych se tady docela pěkně zdekoval nejdřív. Tak si vím, co chceš. Já jdu zatím domů. Já si udělám. Ale nechceš iron, já mám málo a nechci to jakoby nechat v té peci. Já bych ti dal. Já si tady rychle udělám diamantový meč, chceš diameč? Jo. Já na tom meči mám kořist 1. Já ti dám diameč. Pojďte hoši, kde seš? Já teď jsem u našich veřejných. Nemáš nějaký věci pro mě aspoň? Hej, a dívej ten Jo, pojď. Fascino. Ibanjou. Aha, jistě. Pojď tady, pojď sem, já mám bara. Do třehly. Tady nahoře mám truhlu. Jo. A já ti tam dám diameč, jo. Jo, já ti tam dám to iron.
Jo, díky, Tady Naději, pod tady tím máš máš tohle. Bacha se mi dode. Tady jeden modrej. Modrej? Jo. Šulin jeden. Pojď sem, vole, šmejde. To jsi tady neměl, Šulin jeden. Jo, na jeden zátah. Jo, ok. Také nás nikdo šmírovat nebude. Galantní Jelene, nebo ne. Půjdem teďko na střed. Ne, já si jdu asi expnout ten meč. A nevím ani kde vzal ty dia, ale mě to úplně uprdel. Víš to úplně, víš jak já jsem ti říkal, že je tam ten zelený, ne? No, No tak on měl 5 dia u sebe. a ty se jako zabil. No ne, on ho zabil tam ten týpek, jenomže já jsem mu zabral věci. Dobře. Já jsem byl taková čortka, no, můžeme si to přiznat, jsem byl čortka, ale prostě pro věci musíš udělat nějaký věci. Prověřte nějaký věci. Jo. Vola. Peťane, jestli chceš, tak já mám jeden stack a něco. V té peci, jestli chceš nějaký věci, jo. Já nechci, já chci expy. Ty mě asi nikdo takhle u mě nedá. Tak tady tady můžu vyházet. Tohle si mám mutičky. A když chceš vyhazovat věci, tak na to najeď a dej kvéčko jenom, aby spíš tu věc. Jo to jo, ale když chceš třeba vyhodit iron, tak to ne už. Tamhle je žlutej. Hej, down jdeš, kde je? Kde je? Pojď sem, Hošánku, já žlutý teďko mám na ně alergii na žlutý. Hej, oni budou podle mě dělat rush, ale jenom ty košen tady někde byl. Hej, hele, jdem na střed. Jdeš taky? No. Já bych se tam jako klidně mohl jít jako podívat. Kde jsem jeden modrý, tak já se asi půjdu killnout. Ukaž se sem. Ti ukážu tady, ukaž se sem. Jestli to není To ten... zkoušíš, prosím tě. To zkoušíš. Hej, on prostě se ani do mě ani nechtěl killnout, on prostě měl jeden cíl. Jo, já jsem na Bedwarsu killil chlapa, ten měl mega dobrý a já jsem ho ukillil k smrti tou tyčkou, která ani moc neodhazovala. Já jsem tam kolem něj běhal, jak pošuk, a pořád jsem mu tam mydlil. A já zabil jsem. Já si asi enchantnu všechno na A jedno on level. takový napsal. Skimore, cheater, ban. A přitom jsem tam jenom kolem něj běhal. Já jsem hrál na jednom serveru, to bylo fakt směšný, ty vole. On ti tam prostě přijde týpek ne, a napíše. Já jsem ho hitoval asi nějaký 3 do země. On se čuměl do země, ne? Tak já jsem mu dal asi nějaký 3 hity. Co se díval do země. A on najednou napíše. Johan 1, cheater. Jo, no to Ne, jsou hej, takový bacha, cíl. jdu na náš ráž. Červený. Žlutý to jsou. Na jednu ránu mě dal. Hošánku, to si nechtěl. Kámo, až tam budeš mít třeba 10 u Nexusu, tak zdrhej. Já už zdrhám teďkon. Já si potřebuji dělat 30 let. Jo, zajdi do toho mýho baráčku. Ne, já jim chci dát nějakou lekci aspoň. Aspoň kdyby jsem sebral nějaký věci. Já ještě jednou to zkusím a jestli mě killne, tak já zdrhám pryč. Takový málo. Jo, zdrhám. Oni se na nás teďka oni budou chtít, aby se na nás expili. Já zdrhám, zdrhej pryč. Myslíš, že už jsou pryč? Ne, jsou tam pořád. A ti řeknu, až odejdou, jo? Tam jsi někdy zakempený. Jo. GT Auro. Tak co, ještě tam jsou? Jo. Až ti řeknu já, tak jdeš pryč. Dělaj. Jeden teďko mě tady... Našel mě! Mě taky. No, cheater. A jak to, že našel tebe a mě ne? Jo, dal jsem mu aspoň nějaký 20 rán jsem mu dal. Ten mě taky našel. No. Já vím, jaký má cheat. To používal můj kámoš, ale už to nepoužíval.
Já Oni taky. si zvýrazní ty niky, takže oni tě vidí, i kdybys byl třeba na 1000 bloků od tebe. OK. Necháme si teďka Bed Wars, Jo. server 2. OK. Tak já tam chvíli pěkně skočíme do toho portálu a já se tady pomalu budu najím. Kde seš ty? Tady za tebou. Kde je to? Za mnou. Jo, dítě. Vidíte, má maso zadarmo. Teď mě zabije. Red of Pop. Ty asi se mnou nejseš v týmu. Já Proč? jsem tady s nějakým ozáce. Ty jsi green a já jsem říkal red. Jure. Vidíte, neumí ani barvy. Kdo chce kluka? Já. Tak. Já jsem říkal red a ty jsi red. Kluka, ne holku. Já ne. Jako spam, že Johane, víš, že když napíšu tvůj čen, tak mě to na jednom serveru vyhodí, že dávám reklamu. Já tam napíšu Johan.kotva a dám enter a takový. Něco se tam napíše, že dělám reklamu. To je taková pitlovina. Boom. Ale já mám obchodníka. Jo, tak si to Já mám vejce obchodníka. Já taky. Já si nový tady. Čum! Ho. Mám ho schodit? ALL střed. No! Nic se nestalo. Nazbírej prosím tě nějaký bronz. Ten šmejt mě schodil. Ne! Ten šmejt mě schodil. Já to umím. Ups. Hej, obchodník se za 30 Oktober. vteřin. Aha, on se za 30 vteřin zmizí, ten obchodník. A proč? Prostě to se spavneš na 30 to vteřin. víš. Když Nejde potřebuješ tady jako třeba ty seš ve středu a potřebuješ rychle něco koupit. Ale mám obchodníka. No, Jaký je obvod čtverce, když jedna strana měří 3 cm? čtverce jo. 3. Jo, dostáváš to, napíše ti to, obdržel si obchodníka, jednakrát spavního kdekoliv. Jo, já už vím, když budeš chtít někde ho No neobchodovat, přesně tak, no, spavne. když jsem to říkal. No, tak tohle jsem. Jo, měl jsem to dobře, ale nevylosovali mě, to jsou zmrdi. A co tam bylo tam správně 3x3? No, je to... Pamatuj, že obchodník zmizí za 30 sekund. Teda vteřin. Já chci dalšího obchodníka, protože tenhle už mě nebaví. Proto ho musím odpinknout. Jo. Ale obdržel jsem další. Bum. Dělej, stop! No, oni už tam jsou žlutý, ty pemeno. Pozor, zabije tě, má Iron Match. Zabije tě! Jo, mě zabil. Cheater! Já jsem nám postavil jenom villagera. A když jste nejlepší na tomhle serveru, spadneš a ty věci se ti tam nechají. Já chci obchodníka. Teď to musím schodit. A už zmizela. Už zmizela moje babička. A proto bylo Rilická epická. Riliko epika. Ne, já jsem spadnul, já jsem chtěl. Body, beru. Bungee jumping bez lana. Bungee bunking bez člana. Bez člunu. Vypress spavník. Rilicko epické. Prosím tě, tobě dávají ty otázky. Jo. 5 No tady zase ten žlutej. Kde? Je tady. On lítá. On lítá.
Ty šmejde. Ty šmejde. Ty šmejde. Ne. Jo, jsou v díře. Modrý nemají postel. Nemůžeš je rozbít, já jsem jim, jo. No dívej, ber. Jo, beru, na to pádě. Beru. Jenom jedno, máme. Nejde k nám. Hej, on prostě stojí, nekýlí mě a mě dá. Divný. Zase jeden obchodník. Bacha, on má lidi, vítám vás u dalšího videa z miniher a dneska jsme na serveru Game Team a se mnou je tu Peťan. Čus. A dneska natáčíme Annihilation. Podle jak vidíte, tak už natáčíme, jako už nenatáčíme, ale natáčíme nějak trochu díl, že jsme fakt nebyli rozhodnutí, jestli máme natáčet nebo ne. Prostě jsme nějak na to neměli náladu a potom jsem řekl, zkusím to. Uvidíme, jak to bude dneska vyfailený. A snad se mi to povede a udělám tu grafiku kanálu dneska. Jsem jí fakt slíbil dlouho, jsem udělal hodně videí, ale nikdy se mi to nedal, protože to byly bugy nějaký, nevím nějak. Se to něco prostě nechtělo ten Minecraft prostě fakčit. Prostě když jsem udělal to video, tak prostě když jsem se na něj díval, tak buď začátek, prostředek nebo konec. Prostě byly nějaký tam chyby a to fakt bych jsem tam nechtěl s těma chybama dávat. Jako třeba včera nebo předevčírem jsem natáčel tady s Peťanem a jemu nějak padal internet a fakt to byla luxusní hra, jsme fakt vyhráli. Jenomže když jsem se díval na to video, tak ono to prostě to bylo celý o toho Skypeu, jak jsem pořád zvonil a jak mě pořád zvonil Peťan. Tak já už to mám asi dořeklý, tak teď Peťan může říct něco ty. Co? Já nevím, kde seš třeba, jestli už máš nějaký full železný nebo něco takového. No a tyhle videa můžete rozeslat i svým kámošům. Jo, můžete dát like, odběr, sdílit můžete na Facebook, na Twitch, na všechno, co chcete. No, co máte, co vedete. Co vedete, přesně tak. Nic nevedeme. Nic nevedem, nic nemáme. Něco takového podobného, Peťan. Už má svůj barák a hrajem Bad Wars. Peťan. Pojďte kouknout, rozbiju ti postel. Rozbiju ti postel. Jenomže moje postel má 75 životů. Jo? Tak to by byla rychle zničená. Kuka? No, už je zničená, prohrál. Vidíte, prohrál. Ani se nesnažil. Ani jsem se nesnažilo chytit. Je chomout. Dolů do komentářů nám můžete napsat, kdo by vyhrál. Česko nebo Německo, kde by byla válka. Napište do komentářů. Nebo Rumunsko. Rumunsko je nejvíc. Jo, a nebo Rumunsko. Rumunsko je nejvíc OP. S Jo. cigánama. Ty asi... Ale ty už to prozradil. Ty šmejda. No, Ty mi nějak ale dělat- oni se stejně toho vtipu nechytnou, pokud jim to neřekneš celý, prostě to nevíš. To je jedno. To je jedno, já si rumpáčen čansu na první level. Krumpáčů. Aby to šlo trošku rychleji, protože tam bude stejně hned rozbit jedna, takže to je na hovno. Máme tam účinnost jedna, takže to je taky na hovno. Ty brďo, já jsem jednou hrál, ne? Ten jsem četnul všechno na level 30, jsem tam měl obrana 3, obrana 4 a Sharp 5 jsem, Sharp 3. Nebo Sharp 4, něco takového jsem měl. Vidíte, jak kecám. Nikdy neměl. Ne, když to má všechno připravené, nás přijde Strange Rush a piu. Ne, po všech věcích. Vidíte, on kecá, to nikdy neměl. Ne, já neměl nikdy Sharp Maximálně 4. měl na meči Sharp 2 a Fire Aspect 1. Přesně tak, nikdy jsem takovýho věci neměl. To měl jedině a na brnění měl jedině obrana 0. Peťan asi ani nejde. No právě. Peťan, nechceš železný meč? Jo, chci, tady, dělej, na valu. OK, jsem můj enchanťáku, jo. No tak dělej, na valu. Všechno málo. Hej, mám odrážení?
Odrážení 2 a síla ohně 1 mám. Jo, tak to mi dej. No to ti nedám, já ti dám normální hezky tady železnej. A půjdem na dia za chvíli, kde seš teďkon? Ty dostaneš. Kde seš teďkon, prosím tě? Tebe doma. Doma jsem jenom já. A moje rodiče samozřejmě. Ale prosím tě. Míne, kde seš prosím tě ty? Tady seš, pojď sem ty šuliny. No a tady máš. Je uhlí jsem zjistil. Tam máš ten meč, když tak. Ale já už ho nemám. Mě ho ukradli. Jo, jasně. Jo? Nějakej mine a dolní potržetku. To je nejvíc OP. To je nejmín OP. Tak já se teď zkusím tady zabít nějakýho človíčka. A škoda, zdrhá. Já jsem mohl jít zkusit zabít bose, že jo? Tam máš full iron a To full dávno kapu. Modrej a žlutej, myslím, je zabil. Ale já přemýšlel jsem o tom, že pokud by tam bylo jako pár odběrů a pár lajků, takže by jsem si koupil asi VIPčko na tomhle serveru. A honem, ať ty lajky stoupají. Lajky, jako lajků tam ještě je 0, odběru asi jenom 2, 3. A honem, ať to stoupá. Vlastně co tu chceš ty šuliny modrávský. Tak přesně tak skoč. Někdo skipe. Já ne. Dementní čip pěkné K. To jsou ten dnešní mládež. Ale já to Herobrine s patrem na klasiku. Herobrine s patrem na klasiku. Tam musíme ho jít zabít. Co to je? Tak, teďko mi tady nikdo, když se rozkybí. Ale já nemám hlad. Tvoje babička má Ne, já hlad. měl rád Minecraftu, víš. Ale já fakt nevím, co ty lidi prostě z toho mají, že prostě mají kilauru a takovýho. Svoji babičku. Jo, já nevím prostě, Minecraft má být o tom, ať si ho tady užijeme, tady si děláme s tím nervy. A ne, ať si tady pěkně No těšíme, teď že jsme to zabili. dělaj nervy, teda ty. Jo, ty když máš. káčka fakt dělají nervy, no. To je pravda. No dneska jsem Tak si já jsem byl tady kila, já jsem tady kila. novou čapku jsem si byl dneska koupil. Nemoc drhnul. Chudák, já jsem ho chtěl killnout na goldu. Tamhle vidím jednoho. Já jsem si byl koupit čapku. Luxusní. Je tam napsáno svek. Tam napsáno tohle, co píšu do chatu. Tohle tam je napsáno. Na týče byty lepší. Ne, dva na mě, to jsou Jo, šulini. dejte mu! Ale ty jsi ho dal taky. To jsou šulini. Jsou šulini. Ale ty jsi dal jednou, nebo... Jo, haha, já jsem zapálil, když já měl to oheň. Já měl oheň 1 a já jsem mu tam dal asi nějaký 4-5 a kdyby ty 2 mu nepřišli nám posilu, tak já bych se to tam podal. On měl asi tak nějakých půl HPčka ještě. Fuck you. Jo. Škoda, nevadí. Když to mám nervy, ale to je jedno. Co jsi to Peťa neudělal s těma dveřma? Koní se do toho, do chatu. No, Koukáš? no dívám, ani se nevidím. Izdyk. Izák. Ty kráso, to jsem si nevšiml. Já mám 30 levelů. To jsem si nevšiml. Promiňte lidi, ale já jsem si toho nevšiml. Ještě bych potřeboval teda ten meč. No, omyl. Já jsem měl. Takovýho ironu v čestě beru. Kuka. 16 ironů. Jed, aby takovýho ironu. 16 ironů. Tam asi tak já mám dělat ze 16. Udělám chestplate a kalhoty a meč. A jdeme enchantovat. Já si jdu, jdeš taky Peťa než se mnou, já jdu na střed. Já jsem full iron zase. Já bych Peťa nepočkal do 19 Taková minut. kravina, dámy a pánové. Co tam máš, prosím? VIP na rok a 1000 kreditů. Ne, on mě tady killne jeden, žlutej. To chce jedno Já iron. Peťa, pojď mě helpnout, please. Kde? U ironu.
Běžím k uhlí. Hlavnímu uhlí běžím. Ty šmejde! A Tady zase je na modrej. mostě! A za mnou byl žlutej. A kde? Tam tu stranu. Kde seš? Já jsem tady, už jsem na druhé straně, pojď sem. Dívej se na druhé straně, už jsem doma. Tady je? Tady? Ne, tady jsem, dívej, tady jsem. Já bych mu dal na jednu ránu. Přes držku, pořádně. A co máš ty za meč, prosím tě? Meč, ironovej, na jednu ránu, všechny. Totálně, do jednoho. A víš to, že Sharp 3 a se straničkou 2 přidáš tady koženáče na jednu ránu, ještě když vyskočíš. Kdo chce jedno iron? Když Peťany se mnou 19. minutě, já bych sem šel na dia. Se mrknout, jestli tam někdo bude, tak já bych sem prostě tam odseděl. Kdo chci nož, mejdy? Dívej, zelený rašijou modrý. Zelený, modrý, ne, obráceně. Ne, to je vlastně tak, no. Liricko-epický žánr. Vysvětlite mi to, co to je? Nějaká kravina. Když vidíte někdo nějakýho týpka na game teamu a má jméno XXXBandXX, Tak tak tedy. zdrhejte. To A má- nebo... On Jo, prostě si dá nevykradli 3 mi. týpky. Nevykradli mi můj barák. Dámy a pánové, ani o něm nevědí. No, někdo tady byl, ale... Ale já to fakt nechápu. On si dá 3 týpky ve full iron. 3 No, týpky. on má pro 3 týpky full iron. No jasně. Peťan jako obvykle tady. Šmejdi. Do šmejdova. A jdem. Peťan, nám zase je fit 3 chceš? Žánr. Tak co, kdo se kouká na žánry? Nebo na dechovky, napište do komentářů. Já ten dechovky moc jako můžu, ale moc Koukám. nemusím. Moje babička si kouká na dechovky. A děte. To je moje máma taky. Jako spíše poslouchá. Co to má? Divný. Co je? 22. A když se divíte třeba, že při natáčení u nějakých věcí, jako je třeba Annihilation, tak pořád budu enchantovat na 19, tak to není nic nového. Já prostě spíš jsem našel na jednom videu, že hodněkrát se stane, že ti tam padne F 3 za level 19. Možná něco k tomu, ale... Něco k tomu, ale F3 jako dost hodněkrát mě tam padla F3. To fakt tak je můžu se to. přiznat. To fakt dost hodněkrát mě tam padla F3. Nečekaně. Za level 19. A mě tam padne za level 19. Určitě kravina. Jako třeba já jsem enchantoval 4krát do kolem kola na level 19 a mi tam padlo nerozbitnost 3. Ale, diamanty. Tak pojďme Peťane na střed. No, že tam budou všichni kingové si. Tak to necháme asi do nějaký 25. minuty, potom už by jako mohli mít natěžený full dia nějaký a už by zdrhli asi. Další modrý. Cheater! Cheater je jeden. Hej, a víš to, že kdybych já neměl full iron, takže by si mě tady podal? Já jdu na bose. Ale já ne. Že potřebuji level 18 nebo level 10. Za level Tak tam nejdu. 18 mi padlo 41. Já tam nejdu. Když jsou tam 2 týpci v ironu a já nemám ani Ty nic. bytku, ale s nějakým lamou, ne cheaterem. To bych určitě nedal. Peťane, jsou tam jenom 2 železňáci a oba dva mají ty diamantové kalhoty. Jo, tak to bych si nedal. Já jo. Ti můžu tu Kdybych sekiru, jim šel Peťane zezadu, tak aby si je podal. sekiru za 2 levely. Sekiru za 2 zlatý nugget. Za 2 účinnost 1 za 2 levely. A jsem se díval včera na jedno 1 video. za level 1. Včera díval na jedno video a jsem tam viděl Duracell a ještě nějaký na serveru na Gamerovi, víš? Jo, No, on prostě tě dá na jednu ránu s lukem. Duracell. Použijte ty gumy, ale mě to není vidět ani ty ruce moc.
Jak je mám bílejší, čistota čistější. Kdyby jako nepřátelé byli zombíci, tak mám jako výhodu s tím mečem. Mám tam síla ohně 2, nerozbitnost 3 a hmyzálka záhuba 4. Liricko, a jsem v prostředku a nikdo tady není. Já mě Nikdo není v prostředku. Tak Peťa, jdeme na dia. Tak dělej! Už Já mě už tady jdu. naháněj. Tak pojď k nám. Rychle, já uzdrhám. A prosím tě, proč dávají na meč nerozbitnost 3 třeba? To je prostě k ničemu. Aby se to mohlo víc. Ne, utři slzu. Co vrčku? Vypadni! Co to zkoušíš? Hej, Peťan, já mám 2 hápa. Drháme, ale jako tam krouhá. Drhej.